vítejte u další videa a dneska tu máme tak trošičku vánoční video, je to takový vánoční ask, jsem se inspirovala trošičku, to co jste slyšeli, jsou tady samý vánoční videa. No a my se koukneme na různé otázky, které mám třeba u sebe pod videem a tak. A uvidíme, odpovím na co budu moc. Omlouvám se, jestli neodpovím na všechno, ale asi nejčastěji. Počkám, až se mi to načište, ale asi nejčastější otázka je, přesto natáčím, takže možná, že už jsem tady v prvním říkal, asi ne, spíš, no. No, ale natáčím přes Ask Screen Recorder, což je aplikace na Android, tím natáčím hry a jinak všechno celkově natáčím na mobilu Samsung Galaxy J5 2015, teda je to ta starší verze tady z toho mobilu. A musím teda říct, že jsem s ním spokojená, akorát jediná chyba teda je, že má hrozně malý úložiště. Takže, ale já mám zase 32GB kartu, takže můžu natáčet vlogy. A prostě tak, no. Před chvilkou jsem to měla. Jo, jinak teďka si tady hledám na tabletu ty otázky, jo. Takže to bude hrozný video, protože to teď to sestříhat tady, to bude hrozně dlouhý video. Jinak zdravím, Honzu jsem slíbila, že ho pozdravím v tom svém videjku. A já si teďka otázky vyhledávám pod videem #1hurávideo se to jmenuje, ano. Skvělý název, ještě tady tam něco jako první vlog, prostě tak něco a ne. Já prostě jsem natáčela asi po měsíci prostě video, po dvou možná a tak jsem tam hnedka musela dát název #1hurávideo prostě, jo, takže otázka, kolik ti je, tak já už jsem to několikrát říkala, ale je mi teda 12, ale za, musím to spočítat, dneska je 6. takže za měsíc a 14 dní mi bude 13, takže tak. Takže tady máme otázku, ahoj super video, natočíš prosím The Sims 3? The Sims 3 bohužel nenatočím, protože za prvý nemám, za druhý nenatáčím na počítači, to je asi tak druhý a za třetí možná bych mohla natočit The Sims 4, ale jelikož nemám pořádný počítač, tak to prostě nepůjde. Tak přejdeme k dalšímu videu, protože tady už jsme otázky vyčerpali, já vím, nemám to tak, prostě nemám na to tolik otázek jako ostatní youtubeři, ale prostě. No víš, víte, 359 odběratelů a nikdo po vás nic nechce, že? Teda hledám si toho UT Spice Challenger, na kterou se určitě podívejte. Možná se vám tady hnedka zobrazí v dalších videích, na který si můžete podívat. A jinak tady mám otázku. Jste točili před dlouhou dobou, ne? Odhad 3 týdny? Ano, tu Spice Challenge, to byla pravda, že jsme ji tak asi tak 3 týdny až měsíc točili naspět a pak jsem teprve stříhala fakt hrozně dlouho, takže a měla asi nějakých 45 minut, já jsem se stříhala na 30, ale fakt bylo to hrozný. A další otázka, to jste u koho doma? Takže jsme doma u Dity tady v tomhle videu a teďka momentálně jsem u sebe doma, u sebe v pokoji. Ano, tohle je můj pokoj, seznamte se. A mega video. Ano, díky moc, že jsi mi tam napsal mega video. A jinak, jak se volá Dita na musicly, tak to fakt teďka netuším jen tak z hlavy, ale určitě ti co nejdřív napíšu, nebo to řeknu v příštím asku, pokud si vzpomenu. Jako další tady máme prank psaní textem písní video, u kterého si přečteme pár nějakých otázek. Můžeme jít rovnou na to tady. Tady se lidi dohadují, jestli je to kopírování nebo ne. Tak tady nemáme žádné otázky. Ale tak jdeme na další videjko JJ Tour, který je točený sice 23.10. vydaný, ale ten vlog, na který jsem reagoval, nebo jako na který jsem prostě ve kterém jsem hledala otázky jako první, ten je asi před skoro rokem a 8 měsíci a prostě tak, no. Ty už tam nejseš, ne, na té akci, to byla jednodenní akce a byla, pokud vím, od 11 do 4. Teď fakt si nespomenu takhle z hlavy, ale jinak, jako líbilo se mi tam.
bylo to fakt super a jsem ráda, že jsem mohla vidět svého oblíbeného youtubera a tak, no. Prostě byl house svého oblíbeného youtubera, teda ten můj oblíbený youtuber a... Koukneme se u dalšího, ničím deník. Ještě k jedna. Fail. Jenny, kdy půjdeš na srdce? Takže už moc Minecraft i nehraju, jak jsem říkala, v update, já si musím trošku posednout. A takže občas si teda zahraju na Magician Games, ale jinak moc už nehraju. What the fuck, jaký máš oči? Hnědý nebo modrý, to nejde poznat, takže na to vám zatím ještě neodpovím, protože bych o to chtěla udělat soutěž, kdo to uhádne. A jinak brýle nenosím, jsou to prostě takový obyčejný brýle, já jsem si prostě řekla, že budu nosit do videí. Ahoj, hraješ ještě Minecraft PE? Tak jak jsem teďka řekla, už tolik ne, ale třeba pokud jste viděli a sledujete nás na Studio Kola, tak jsme vydali song a tam jsem dělala klip v Minecraft PE, takže občas si teda zahraju, ale nehraju to tak jako dřív. Přesto natáčíš, takže hry natáčím přes ten A Screen Recorder a jinak všechno celkově přes můj mobil Samsung Galaxy J5 2015 teda. Jo, jinak bych chtěla poděkovat tady Grease PvP, či jak se jmenuješ. Jenny, máš na Majors server VIP ode mě, jo, díky moc, fakt jsem si to VIP užila a od té doby, co tam nemám to VIP, tak už tam tolik nehraju. A ani to nějak v plánu nemám. Takže asi se přesuneme na další videjko. A tady Normal Challenge Jenny Master Skywars 2016, takže na to bychom se mohli podívat. Je to teda asi možná, že je to poslední Minecraft na mém kanále, od té doby jsem nenatočila. Nevím, jestli tam byly ještě nějaký mapy v tom, to já fakt netuším, ale takhle z hlavy. To tu máme. Mirek Sopet, ten mě tagnul do toho Normal Challenge a vlastně mi tady píše, víš, že jsem se přejmenoval na normálně Mirek 105? A jo, já jsem věděl, že řekla Mirek 105 Naruto Uzumaki, tak nějak se jmenoval dřív a on se přejmenoval. Takže teďka už to vím, Mirku. Super intro a video, pamatuješ si mě? Tak nepamatuju si tě, fakt si tě nepamatuju, nevím. Možná jsme se párkrát potkali v Minecraft PE, ale já jsem tam potkala tolik lidí, že si to nepamatuju. Tady někdo píše, mohl bych na ten server i já? Tak samozřejmě, že bys na něj mohl je normálně pro veřejnost, takže se tam můžeš připojit ty s kamarádama, já nevím, můžeš prostě na to udělat pozvánku na YouTube natočit a prostě se tam normálně připojíš. Zatím teda furt funguje a doufám, že bude ještě dlouho, protože to je super server. Ale teda znal jsem i lepší. Super video, btw, jaký je song na začátku videa, nemyslím intro. Tak to fakt teďka takhle z hlavy nevím a ti to napíšu, sorry, uvidíš, že tady takhle vždycky všechno, no tak to nevím, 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 a konec zásku prostě, jo, takže. Chudý vede cestička mapy od Friends, ještě k 06, takže se můžete určitě kouknout. Jenny, kdy budeš na Skypeu, takže já už na Skype taky tolik nechodím, od té doby, co moc nehraju Minecraft i tak ani na Skype tolik nechodím. Spíš teďka bývám na Messengeru, na Gmailu, e-mailu jsem furt a tam mi můžete klidně psát na e-mail, posílat mi tam něco, klidně, co chcete. Prostě nevím. I odkazy na videa, já se ráda na vaše videa kouknu a třeba vás i podpořím lajkem nebo odběrem, nebo vás můžu zmínit i ve videu. Jinak bych chtěla zmínit, pozdravit mýho kamaráda ze školy, který taky natáčí na YouTube. Jmenuje se Steapy, Steapy TV, myslím. Teď zase nevím hlavu, ale myslím, že Steapy, sorry, jestli to říkám blbě. Ještě jo, já už jen co jsem chtěla říct, že ještě vyjde možná video s vánočním vánočním kamionu. Pokud budete teda chtít a já jsem tam dočila vlog, nebo jak přijíždí ten kamion, prostě jenom ten kamion, já tam ani nejsem. A takže to jsem natočila a odkaz na čepičku vám nedám. O, čepička. A to by bylo, doufám, že jsem ještě nic nechtěla říct, protože já jakmile prostě vypnu tu kameru, tak si okamžitě vzpomenu, že jsem chtěla říct ještě dalších tak 20 000 věcí, které jsem potřebovala říct a pak musím točit informačku, ve které zase milu kravě, protože odbočím z tématu, když něco povídám a zase se k tomu nedostanu, takže
skvělý. A to by fakt bylo pro dnešní video všechno. V popisku máte ještě další informace, odkazy, všechno možný, prostě můj Instagram, Facebook, fanpage, tam mě můžete sledovat. Studio Kola tam máte prostě a asi vám tam dám odkaz na tu písničku možná, nevím, ale máte tam, jo, jinak na musicalu už netočím a Ditka musicalu je to fakt teďka hlavně, myslím, že se to jmenuje nějak Ditka Linhartová nebo tak něco, jako on se jmenuje všude, ale nevím, no. A to je fakt asi všechno. Jo, máte tam ještě Gmail, Skype, máte tam toho hrozně moc, hlavně můžete psát i otázky na ten Ask, já za to budu moc ráda. A pokud chcete více kvůli videí, tak určitě lajkujte. Doufám, že nedáte. Počkejte, takhle máme dislike. No takový svetr, myslím, že staká, možná zcáčka. Teď si nemůžu vzpomenout. Ale je super a nezapomeňte pít cool a čau!